Posloucháte Rádio Bohemia. Já vás ještě jednou srdečně vítám. To, co vám neprozradil pan Karel Kříž a nechal na mě, je to, že jsem ještě v rámci studií jsem vrcholově sportovala a v neposledku se vlastně vracím teď k tomu, že propojuju svůj obor vlastně i s tím vrcholovým sportem. To znamená, že trénuju a připravuju na mistrovství světa. Teď jeden náš český pár. To moje sportování se týkalo společenského tance, latinskoamerických tanců, tanečních exhibicích, akrobatických věcí a tedy. Takže já, protože se často dneska dotknu toho, že všechno se vším souvisí, tak vlastně i tohle se tím všechno se vším souvisí a krásně se ta spirála v našem životě, určitě jste si toho sami taky všimli, že se nám tak hezky ten kruh uzavírá, že se v něm točíme. Tak, ale teď k tomu tématu. Proč jsem zvolila zrovna toto sousloví? Zvolila jsem ho proto, protože mám ze své práce a mnohaleté poradenské praxe pocit, že je velmi aktuální a nabývá na aktuálnosti. A tenhle obrázek mi připadal velmi krásný a vystihující. Někde se něco pokazilo a naše doba onemocněla. A to, že naše doba onemocněla, to asi není žádnou novinkou. Naše doba onemocněla, její podoby jsou různé, té nemoci. A to, že svádíme mnoho věcí na dobu, na neduhu, to je taky pravda a já to slýchám ve své poradně taky často. Slýchám tam, že za to může doba, za nevěru může doba, za to, že se nadužívá alkohol, za to může doba, že se zneužívá pracovní doby a síly, za to taky může doba, že nám tloustnou děti a mladiství, za to taky může doba, zkrátka za všechno může chudák doba. A taky, že to dělají všichni, to je další argument. Vždyť to vlastně dělají všichni. A zvláštní je, že když potom přijdou lidi, kteří jsou ti činitelé, že třeba oni zrovna podvádí a páchají tu nevěru, tak si pomáhají zase takovým tím, že to dělají všichni. A nebo když se opíjejí všichni, chodí se kalit, jo, firmy nabízejí vlastně firemní party a to dělají všichni. Takže máme tendenci, nebo lidstvo má tendenci svádět vlastně na dobu a na to, že to dělají všechny neduhy, co se objevují. No a já jsem si zkoušela představit toho chudáka dobu. Jo, říkala jsem si, že to musí být nějaká žena, nejlépe, ještě jsem si říkala kulturistka stará, která by nesla na svých bedrech celou tu zeměkouli, celou tu dobu a opravdu by se velmi, velmi ohýbala po tou tíží. Jenže ta doba není nic jiného než lidstvo samo, jsme to my sami, každý jednotlivec sám za sebe a pokud svoji nesebekázeň nebo nedostatek morálních postojů a hodnot budeme svádět na dobu, bude to jenom velmi krátkozraké a ve svém výsledku pak zničující pro nás, pro všechny. Tak, a protože všechno se vším souvisí, tak i to, ta naše doba, jak si ji děláme a jak s ní zacházíme, začíná v rodině. Protože rodina, to, co dříve platilo, myslím, že taky už úplně tak neplatí, že by rodina byla základem státu. Trošku mi připadá, že ta platnost už je napováženou, odchází. Ale kdo používá tu instituci zdravého selského rozumu, tak si myslím, že se k ní bude vždycky vracet a správně bude dělat. A protože všechno začíná v rodině a aby ta rodina fungovala dobře a zdravě, je k tomu zapotřebí, aby taky její nositelé měli zdravý a zralý rodičovský postoj. Co to znamená? Neznamená to nic jiného, než schopnost těch rodičů, kteří přivádí na světu miminko, umět se vzdát svého dosavadního předrodičovského způsobu života, umět si odepřít některé záliby, dosavadní koníčky a přijmout vlastně odpovědnost za někoho jiného. A to, když se povede, tak pak může ta rodina a ty malé děti a malí človíčkové vyrůstat zdravě
a vytvářet zase to zdravé prostředí pro to další pokolení, protože citový a ten duševní vývoj je velmi důležitý, stejně tak jako pocit bezpečí a jistoty, kterým těm malým dětem, když se jim nedostane, tak oni si to nesou potom do svého života a mnozí z nich potom chodí za mnou a za mými kolegy a jsou potom v terapeutické péči, protože ty problémy opravdu si z toho dětství nesou. A možná neseme si víceméně to dědictví z dětství všichni a každý máme jiné štěstí na jiné dědictví. No a to, jak to jsem tady řekla, jak vypadá ten rodičovský postoj správný, a takhle na tom obrázku takhle by to vypadat určitě nemělo. No, k tomu patří hlavně to, že v dnešní době mám pocit, že ty mladí rodiče často zapomínají, že je zapotřebí udělat si na miminko a na dítě čas. A to ale takhle by to taky vypadat nemělo. A čas ale správně investovaný, to znamená věnovat se mu, být s ním, protože určité kritické periody v tom dětství víme a vy určitě víte, že existují a že když se podcení, tak potom vlastně na to doplácíme všichni. Nejen to naše dítě, jak roste, ale i my jako rodiče a potom prarodiče a vůbec všichni kolem. Já bych se v tomto ohledu zmínila a odkázala na doktora profesora Zdeňka Matějčka, nevím, jestli vy ho znáte, ale to je velký nestor dětské psychologie, vývojové psychologie. On zasvětil život nejen ten teoretický, ale praktický výzkumu a práci s dětmi. Věnoval se deprivaci dětství, odloženým dětem, vůbec vývojovým etapám v dětství, rodičovství. Napsal mnoho krásných knih i se svým takovým osobitým humorem a vtipem a já si myslím, že některé z těch knih by dokonce měly být povinnou četbou před rodičovství. A on sám, nebudu tady citovat všechny jeho myšlenky, to bychom tady byli týden, ale vzala jsem jenom některé, protože on sám říká třeba, že je důležité to, co si třeba ani neuvědomujeme, ale spoustu lidí to dělá, takové to sklánění se nad kočárkem a nad miminkem a čuťuňuňu a když se rozněžňujeme, je velmi důležité pro jeho vývoj, je to důležité hlavně pro jeho řeč a pro to soubytí a soužití a vytváření toho vztahu, toho emočního citového vztahu, který potom ústí v ten pocit bezpečí a jistoty, který je tak strašně potřebný pro to dítě. A je to teda opravdu vlastně cenný výchovný prostředek. Potom se dostávám k tomu, že vlastně v těch periodách toho dětského vývoje bychom neměli, nebo je důležité neopomenout některé z nich, a to je kolem šestého měsíce věku dítěte, kdy to dítě opravdu potřebuje, aby se takzvaní jeho lidé moc nestřídali, aby nebylo odkládáno, aby nebylo opouštěno, protože tam se vytváří a potom hlavně v tři čtvrtě roce, kdy přichází takzvaná separační úzkost, tak se tam vlastně vytváří to, čemu říkáme důvěra. A ta důvěra je nejenom k sobě, ale záleží na tom, jak se bude vytvářet důvěra i v ostatní lidi. Jak se to dítě bude vztahovat k těm ostatním lidem, jak si je bude připouštět blízko, daleko, jestli jim bude důvěřovat, jestli bude uzavřené, jestli bude mít kamarády, což je velmi důležité pro vůbec pro život, mít kamarády a mít dobré přátele. A taky v neposlední řadě, jak se bude vztahovat k sobě, to znamená, jakou bude mít sebedůvěru, sebeúctu, jak se bude sebehodnotit. A když to období té separační krize kolem toho 3/4 až roku to dítě prožije špatně, nedobře, když je odkládáno, a tak vlastně vystaveno tomu, že tu místo důvěry ho bude provázet v životě spíš nedůvěra. A to je moc smutný a špatný pro ty děti. No a nemohla jsem si neodpustit přímo citát pana Zdeňka Matějčka, který byl velkým odpůrcem jeslí a říkal, že děti sami by si jesle nikdy nevymysleli, že to je zařízení pro dospělé. Kdežto mateřskou školu, ano, tu by si vymysleli, i kdyby v dnešním světě neexistovala.
A proč? Je to zase z vývojového hlediska, protože do těch 3 let, v tom útlém věku, opravdu to dítě potřebuje hlavně maminku, hlavně ty svoje lidi. Mámu, tátu, svoje lidi, babičky a to svoje prostředí, kterému poskytuje to bezpečí a jistotu. A ve školce, tam už dítě potřebuje ty vrstevníky, protože tam si vytváří ty potřebné právě vztahy. Tam už to není o té hře paralelní, kdy si děti hrají vedle sebe jako batolata a moc je ty vrstevníci tolik nezajímají. Maximálně zajímají, když jim vezmou na písku bábovičku, tak je majznou po hlavě, protože ji chtějí vrátit. Že? Ale taková to soubytí, ta souradost z té společné hry, to přichází právě po tom 3. roku a v tom předškolním věku a tam už je to velmi důležité, aby ty děti to zažily a aby to měly. Proto komentuje doktor Matějček, že tam už by si tuhle instituci děti sami vybrali a vymysleli. Co ještě nepromeškat? Nepromeškat to, jak říká, taky zdůrazňuje Matějček, hrajte si s dětmi, hrajte si, jak můžete, protože hra je vlastně to, co pro nás je práce, tak důležitá činnost, tak pro děti je stejně důležitá hra. Pro jeho vývoj, proto aby umělo dobře fungovat ve světě, aby se naučilo spoustu věcí, tak pro ně opravdu ta hra je nesmírně důležitá. A kdo jiný by měl naučit naše děti si hrát než my sami? Máma, táta, babička, sourozenci. Jo? A těžko lze očekávat, že děti, že se mu řekne, tak na, hrej si. Jak? Když mu to nikdo neukáže a nikdo ho to nenaučí. Takže hrát si. A to souvisí s tím, že vlastně, když si s dětmi hrajeme, tak mu projevujeme tu onu lásku, to, že pro něj něco uděláme a ono se tímhle učí, těm sociálním citům, to prosociální, udělat něco pro někoho. Když, víte, potom, když se dneska bavíme o tom, že dnešní mládež je sobecká, je necitlivá, je nevšímavá vůči dění, tak když bychom šli zpětně kroky, tak můžeme dojít právě do toho období a zeptat se, ale jak to vlastně bylo, když byli malí, kdo je učil hrát, kdo si s nimi hrál, kdo jim věnoval ten čas. Protože ono nestačí přijít a zahrnout děti dárky a říct, já tě mám tak rád, já tě tak miluju, ty můj broučku. A zase odfrčet do práce, jak to některé manažerky dělají a je to bohužel smutně a špatně. Ale opravdu těm dětem se věnovat, být s nimi a hrát si, vzít si kostky, Člověče, nezlob se, pexeso, mašinky, cokoliv, co děti baví, co je rozvíjí, nebo jen tak pro legraci, pro zábavu, pro tu srandu, protože humor je taky něco, co se pěstuje od dětství a co děti potřebují a i my to potřebujeme, to koření života. A to je nesmírně důležité, takže hrát si s dětmi, hrajte si. A pak říká ještě Zdeněk Matějček, čtěte. A to je zase další věc, která se propojuje s dnešním neblahým fenomenem digitálních médií, protože dneska to čtení jako by bylo opomíjeno a místo čtení se dětem šoupne počítač, pustí se jim pohádka, pustí se jim hry a ke čtení nedojde. Spousta dětí, když se i v poradně, když mám mládež nebo dospělá, ptám se, kdo vám četl pohádky na dobrou noc? Tak se zarazí a no, já nevím, jestli se u nás četlo. U nás se asi nečetlo. A to je tak strašně škoda, protože nevím, jestli vy si vzpomenete na svoje dětství, ale to je přece to nejúžasnější, když před spaním maminka si vzala nebo táta knížku a nebo si vymýšleli příběhy a prostě četli, vymýšleli, povídali, protože víte, to je strašně důležitý pro rozvoj fantazie, protože ten mozek náš neudělá nic jiného, než když vlastně to čtené, ono si, ten mozek se namáhá tím, že si vybavuje ty obrazy. Třeba čteme o červené karkulce, tak to dítě si představuje, ta jeho kreativita vytváří obraz toho slova karkulka a ono si tam dosazuje, jaký asi měla čepeček, jestli byl hodně vysoký, placatý, jaký byly ty kraječky kolem a to všechno vlastně není nic jiného, než vlastně rozvíjení kreativity, fantazie. Jo? A takhle si vlastně vytváří vždycky obraz ke každému slyšenému slovu. Když pustíme, naservírujeme dětem pohádku v televizi, no tak ten mozek nepracuje, protože on už to tam má. Jo? Tam už přijde, tam už jsou obrázky hotový a ten mozek jenom přijímá a tupě zírá.
Takže proto čtěte a proto ta četba je velmi důležitá. No a ještě bych ráda taky zmínila velmi citovaný a vždycky zdůrazňovanou žádost, prosbu Zdeňka Matějčka, abychom se chovali my sami citlivě a citově, protože pak teprve nejlépe vychováváme. A nemyslel tím nic jiného, než že budeme upřímní, otevření, že s těmi dětmi budeme mluvit o všem, samozřejmě s ohledem na jejich věk, přiměřeně věku, a budeme opravdoví, protože tu lásku a citovost si dítě odnese zase jenom z toho našeho rodinného modelu. Tak, a teď se dostávám k druhé části syndromu digitální demence, protože, jak jsem řekla, všechno se vším souvisí. A dnešní dobu vnímám velmi zatíženou a nemocnou právě i tím syndromem digitální demence. Co to je? Před asi tak 10 lety, jenom na podotknutí, tento pojem terminus technicus, který se vepsal do odborné veřejnosti, pochází z Jižní Koreje, protože Jižní Korea je velmi vysoce industrializovaný stát a digitální techniku má na top, na nejvyšších příčkách. A asi tak před 10 lety si začali lékaři všímat, že tamní dospělí, mladí dospělí, ta generace, se objevuje, projevuje jako více zapomnětlivá, má problémy se soustředěním, s pozorností, je zvláštně otupělá vůči jevům sociálním, jako když se třeba někde něco stalo, tak oni neprojevovali moc lítosti, oni tak pokrčili rameny a emoční takovou tupostí celkově. A tak začali zkoumat a vytvořili vzorky, reprezentativní vzorky, vyhodnotili a došli k názoru, že vlastně opravdu ta média nás poškozují a že můžou za to, že se snižuje ta výkonnostní schopnost mozku. To znamená, že dochází k poruchám paměti, pozornosti, soustředění a, jak jsem řekla, i té emoční plochosti a celkové otupilosti. A oni právě nazvali toto všechno tím syndromem digitální demence. A bohužel nejen v Jižní Koreji se ukazuje, že tento fenomén působí, ale všude na světě. Rozlízá se to, jak se říká, jak šváby na pivo. A vnímám to i, že postihuje to i naší českou dětskou populaci a bohužel velmi, velmi citlivě. Digitální média nám mění život, všechny ty výdobytky, jako jsou iPady, chytré telefony, smartfony, herní konzole, dokonce i televize mezi ně patří, jejich nadužívání opravdu v dětském, hlavně v dětském věku, velmi škodí. Samozřejmě nadužívání v dospělém věku způsobuje to, že si můžeme vytvořit závislost na těch médiích, ale v tom dětském věku, protože dětský věk, tím, že se mozek vyvíjí, tak je náchylnější daleko více než v dospělém věku k jakékoliv závislosti. Takže tu digitální nevyjímaje. No a to, že nás digitální média ohlupují, to si myslím, že s tím budete určitě všichni souhlasit. Tak, trošku vědy. To, co jsem řekla, se už dneska, kdyby chtěli namítat někteří lobbysté, kteří samozřejmě z toho profitují finančně, že to není pravda, tak mají smůlu, protože neurobiologie už je na takové úrovni, že dokáže činnost našeho mozku opravdu monitorovat. Jo? Vidíme, můžeme vidět, jak ten mozek pracuje, jak tam dochází k přenosu impulzu z nervové buňky na buňku přes synapsy a díky tomu můžeme vlastně doložit, že opravdu mají škodlivý vliv na kognitivní výkony, jako je myšlení, paměť, pozornost u dětí. Pozor na to, u dětí rozvoj řeči velmi výrazně se objevuje a pak v neposlední řadě teda poškozuje emocionální a sociální vývoj. Tak a bohužel teda i má vliv na to, jak ty děti hodnotí ty sociální vazby, sebe, kamarády, ten svět, protože oni se díky digitálním médiím vlastně pohybují daleko více ve virtuálním světě než v tom skutečném. A to bohužel má taky své negativní důsledky. A byly zase učiněny už výzkumy, které ukázaly dost alarmující záležitost a skutečnost a to, v Německu bylo testováno 43,5 školáků a představte si, že vyšlo, že oni tráví denně 7,5 hodiny
na digitálních médiích a to tam nebyly zahrnuty přehrávače MP3 a mobilní telefony, což je úplně strašný. Tatáž studie reprezentativního vzorku udělali Spojené státy, myslím, že na Kalifornii nebo na Harvardu, a ty šetřili 2000 studentů ve věku od 8 do 18 let a tam vyšlo tatáž hodnota 7,5 hodiny trávených denně na digitálních médiích, což je naprosto příšerný a jenom čekám, kdy se tahle ta hrůza začne objevovat i u nás, kdy dosáhne těch hodnot. Tak, tady jenom tenhle ten graf jenom dokládá to, jak je to nebezpečný a důležitý zároveň pro ten vývoj dětského mozku, protože ukazuje nám ta žlutá čára, že vlastně kolem prvního roku kulminuje vývoj senzorických drah, zraku, sluchu, pak vývoj jazyka kulminuje někdy kolem 8. 10. měsíce a vyšší kognitivní funkce, jako je myšlení, pozornost, soustředění, fantazie, tak ty jejich vývoj kulminuje potom někdy kolem toho 3., 4. roku. Takže když v těchto letech opomineme to, co děti potřebují a naopak to necháme nahrazovat digitálními médii, tak zkáza je na snadě. Jo? Tak potom ty děti opravdu mají ve škole mají výrazné problémy se psaním, se čtením, s vyjadřováním, s řečí. Jak se nepropracovat? Tak. Náš mozek je v podstatě funguje zjednodušeně řečeno jako sval. Když sval trénujeme, zatěžujeme, tak roste, je aktivní, když ne, tak jaksi odumírá. To samé si můžeme představit, že se analogicky děje s naším mozkem. Jestliže ho trénujeme, on roste, nebo v ty určité části rostou, když ne, zakrní a nervové buňky pak odumírají. A to trénování mozku není nic jiného, než vlastně proces učení. Takže tím učením, když se něco učíme, tak vyšlapáváme takzvaně si paměťové cestičky, stopy a náš mozek, a můžeme se těšit tomu, že nás to uchrání té digitální demenci. Ale jak? Aby to bylo správně. Abych vás moc nezatěžovala vědou, tak jenom tak schematicky hopaskok přes potok, to je, jak mozek pracuje. To je vlastně buňka, přenos nervových impulzů přes buňku. A můžete si to představit skutečně jako potok, jo? Jako nervový impuls, který udělá hop přes potok. Tím ty bublinky, to jsou vlastně neurotransmitery, který přináší nějaký ten impuls, který se na tom podílí. Když se dotkne té stěny konce u toho potoka, tak on se rozleje a skočí na ten receptor, na tu druhou buňku. A tím se takhle přenáší vlastně impulzy. Čím víc těch stop, čím víc těch impulzů, tím větší cestička, tím více cestiček, tím kvalitnější učení. Jo? A ty synapse se neustále mění. A když se učíme dobře, kvalitně a do hloubky zatěžujeme ten mozek, tak tyhle ty synapse můžou mít krásné tvary a nejsou takhle jednoduché, ale množí se jejich víc a můžeme si to představit třeba jako výhonek na stromku, když těch výhonků je tam potom čím dál tím víc, tak máme ten mozek aktivnější, trénovanější. Pak to může vypadat takhle, radostně a neradostně, když necháme ty buňky odumírat. Jo? A to vypadá tak, já bych vám to ráda představila na takovém příkladu, zase neblahém. Ve školách je velký hit pořizovat tabule. Ale ne ty klasické, jak jsme psali my křídou a mazali houbou, ale interaktivní tabule. Všichni se tomu báječně těší a my odborníci říkáme, že to je velký nesmysl, protože to právě ubírá tu mozkovou činnost a vede to k té šibenici, ne k té radostné houpačce. A to tak, já vám to vysvětlím třeba na tvoření slov. Když si představíte na té interaktivní tabuli, že jsou napsané slova a děti je jenom přešoupávají, jo, tím, že na to ukážou, nebo pomocí toho ukazovátka přešoupávají ty slova, tak co se děje? Tam třeba je slovní základ hlas a předpona roz,
a přípona OVI rozhlasový. A oni teda hledají a takhle to přešoupnou a tím je slovo hotovo a práce je hotova. No jo, ale co ten mozek? On vlastně nic nemusí dělat, protože kdyby to psali, tak mozek musí vyslat signál ze senzormotorického centra k tomu, aby správně ten žáček uchopil tušku, správný tlak vyvinul na to, aby na tu tušku, aby napsal to písmenko a zpětně se to tam bude takhle hezky nám propojovat. Tím pádem se budou prošlapávat ty cestičky, jo? A tím pádem se bude dobře trénovat ten mozek. No jo, jenže když to tak není, když se přešoupává jenom po té tabuli, tak to jde po povrchu, takže tam nedojde k tomu prošlapávání cestiček. Takže to je vlastně to nejpovrchnější, co můžeme se slovem udělat, než když bychom si ho napsali, protože to musí ten náš mozek přemýšlet, musí tam vyslat signál, impuls, přeskočí přes synapsy, jak se napíše písmenko, jestli je to správně, jak se napojí další písmenko. A to je právě ta činnost, hloubková činnost mozku, kterou potřebujeme proto, aby to dítě se správně vyvíjelo a náš mozek nekrněl. Jo? A to právě tyhle ty interaktivní tabule a jiné laptopy ve školách, to všechno tohle to vlastně nám ubírají tu duševní práci. Jo, asi tak, jako nám ubírali fyzickou práci traktory, tam zase v důsledku toho tloustneme, protože sedíme na zadku. Že? Ale tohle je, si myslím, pro ty děti mnohem horší. Tak. No, to je jenom tak na okraj a abyste viděli, jak můžeme dopadnout, nebo naše děti. A v Soulu zase lékař dělal šetření a zjistil, že příliš časté používání těch chytrých telefonů a herních zařízení potvrdil, že opravdu škodí rovnovážnému vývoji mozku. No a co dělat, abychom to zastavili, nebo co s tím vlastně dělat? Určitě nemůžeme změnit to, že zastavíme výrobu a preference firm, které z toho velmi profitují a díky tomu budou psát ty krásné zprávy, jak je to užitečné a jak děti to rozvíjí a jak je to báječné, jak by to mělo být v těch školách a samozřejmě, že to je jenom zase poplatné jejich zisku a tomu lobbyzmu, ale bohužel stává se to, jak to vidíte tady, že opravdu děti v útlém věku sedí, tlučou do klávesnice, mají před sebou několik hodin denně počítač, což je velmi alarmující. Jo, tohle je velmi, velmi taky alarmující, protože ten vliv agresivních her, kde se střílí, kde se uplatňuje násilí. Pokud si někdo myslí, že to na dítě vliv nemá, tak se velmi mýlí. Má, protože to je to, co jsem tam zmiňovala, že vlastně ta digitální média ohlupují. Oni nám snižují, a hlavně u těch dětí, snižují vlastně schopnost toho sociálního cítění, toho rozlišování dobrého, zlého. Navíc v té virtuální realitě, v těch hrách, pak vlastně mají problém se vyznat, co je ten skutečný svět a co je vlastně virtuální realita. No a když si vezmete, že třeba se děti baví o nějakém problému školním, že se sejdou a diskutují o něm v té reálné trojici, tak jim to dá pro jejich rozvoj a mozek mnohem víc, než když o tom budou četovat. To už je taky prokázaný. Jo. No a v neposlední řadě to propojím jenom s tím, že vlastně, jak jsem říkala, že všechno se vším souvisí, tak to souvisí i s tím naším hodnotovým systémem, s tématem na letošní české konference, kam se ubíráme, co přichází. Bohužel v tomto směru přichází to hrozba a nebezpečí důsledků digitálních nadužívání digitálních médií. A jestli se probudíme včas, záleží to jenom na nás, protože co se týče užívání médií v dětském věku, si myslím, že jsme my dospělí zodpovědní za to a jak jim to budeme dávkovat, protože samozřejmě, že úplně je vystříhat od toho nemůžeme, ani my se toho nemůžeme vzdát, protože potřebujeme dneska počítač k práci, ale neměli bychom trávit ten čas zbytečně tím, že budeme surfovat po nesmyslných informacích a hledat nebo
vlastně přijímat a trávit všechno, co se nám tam naskytne, zrovna tak jako nechat děti s digitálními médii. A platí, zase už byly výzkumy, udělány výzkumy a potvrzují to, že v útlém věku čas trávený třeba před televizí do 2 do 3 let je, říká odborník německého původu Manfred Spitzer, že je časem ztraceným, naprosto ztraceným, že těm dětem vůbec nic nedá. V předškolním věku, pokud se nemůžeme vyhnout, jakože asi už dneska nemůžeme vyhnout vlivu médií, tak bychom opravdu to těm dětem měli dávkovat s vysvětlením, že to tak zkrátka je a že tady bude 20 minut mít teda nějakou hezkou, ale hru ne střílecí, anebo nebo teda televizi, něco, co nebude až tak úplně hloupé a blbé, protože dnešní televize nabízí opravdu někdy velmi hloupé a blbé pořady i pro děti. A když to ještě navíc zaměníme za to, že se těm dětem budeme věnovat, že vezmeme modelínu, že vezmeme kaštany a budeme s nima dělat zvířátka, tak uděláme to úplně nejlepší, co můžeme pro ně udělat. Takže zase jít svým vlastním příkladem, věnovat se těm dětem, hrát si s nimi a zamyslet se i sami nad sebou, jak my zacházíme sami se sebou, se svým duševním bohatstvím, jestli my zatěžujeme mozek správně, hloubkově, anebo jestli jenom surfujeme po povrchu a necháme ho vlastně degenerovat, protože i v tom našem lidském věku platí, že můžeme si ten mozek vytrénovat, můžeme mu pomoct, nemusíme ho nechat skomírat. Vzpomínám si na jeden krásný výzkum, kdy se měřil mozek londýnským taxikářům, protože víte, to je taky taková sporná záležitost s navigací. My se necháme navigovat v autě, ale neuvědomujeme si, že tím vlastně zase necháme krnět náš mozek, protože je to velmi pasivní činnost a vlastně úplně se přestáváme orientovat ve světě, přestáváme se orientovat v mapách, přestáváme se orientovat v prostoru. A demence je úbytek mentálních schopností a tam to začíná právě dezorientací v prostoru. Jo? Takže pozor na to. A až nebudete moc najít svoje klíče, tak si z toho tolik nedělejte, jako když se nebudete moc orientovat v prostoru. To teprve bude špatně. No ale já se vrátím ještě k těm londýnským taxikářům. Víte, londýnští taxikáři, aby dostali licenci, mají to velmi složité, protože oni se musí vyznat asi ve spleti 25 tisíc ulic a ty znát nazpaměť, ne že podle navigace, ale nazpaměť. A trvá jim to, mají na to tak 3-4 roky, aby se v tom zorientovali, aby se to naučili, pak jdou ke zkouškám, velmi těžkým, a když projdou, tak dostanou licenci taxikáře. A ten výzkum zařadil 3 skupiny. Taxikáře, kteří chtěli licenci, kteří teda se učili ty 4 roky, a pak vzorek netaxikářů, ale pozor, autobusových řidičů, kteří vlastně mají naježděnou dráhu sem tam a nemusí přemýšlet. A pak ještě vlastně kontrolní vzorek běžné populace na stejné podobné úrovni intelektu a věkové. A co vyšlo? Ti, kdo udělali úspěšně tu zkoušku, tedy opravdu se učili a naučili vyznat ve spleti 25 tisíc ulic, tak měli nárůst v hipokampu opravdu znatelný, jo, ve sloupečcích vysoký. Oproti tomu ti, kdož neudělali, nesplnili, měli daleko nižší a měli ho vlastně stejný jako řidiči autobusu a ještě nižší sloupeček měli ti, kteří vůbec nic takového se nikdy neučili. Takže to vlastně dokazuje to, že i my ve zralém dospělém věku můžeme náš mozek trénovat, protože nervové buňky, které odpovídají za orientaci v prostoru, za to odpovídá právě náš hypokampus. To je takový malý útvar úplně ve středu mozku. A tam se ukládají právě ty nové nervové buňky. Ale oni se tam uloží, ale jak si vzpomenete na tu šibenici, tak oni přežijí jenom, když právě je zatěžujeme opakovaně, hloubkově, ne když právě si takhle vezmeme tu navigaci a jenom tak se necháme navádět. Jo? Takže to je jenom tak pro zajímavost. No a myslím si, že to samozřejmě souvisí i s tím, co slýcháváme dneska také často, konzumní společnost, ano, bohužel jsme konzumní společnost,
Ale zase záleží na každém z nás, každém jednotlivci, jak se k tomu postaví a jestli bude trávit s dětmi víkendy v nákupních centrech a nebo radši půjde do divadýlka, nebo si s nimi udělá nějaký pěkný výlet. To je něco, co mě osobně taky trápí, když vlastně sleduju, jak, nevím, jak to sledujete vy, ale já, protože jsem v Praze, tak opravdu ten pohyb rodin, jak se vrhnou na nákupní centra a to je jejich kulturní program pro víkend, tak je to hodně smutný a přála bych si, aby tomu bylo jinak, protože co potom s těch dětí si říkám, jednou vyroste, co to bude za lidi, jaké budou mít hodnoty, jak budou se chovat, vztahovat a jak to vlastně potom půjde dál. No a ještě bych se s váma podělala o úplně úžasný výrok, taky nadčasový. Albert Einstein řekl, že se obává dny, kdy přijde ten den, kdy vývoje technologie přečí vzájemné lidské vztahy. A to potom svět bude mít generaci idiotů. A já mám velký strach, aby tahle doba nenadešla a nepohybovali jsme se ve světě idiotů. To bych nerada. No a když si vezmete, že on to pronesl někdy v polovině, asi tak přibližně v polovině minulého století, tak to byl opravdu úsudek velmi nadčasový. Tím se s vámi loučím. Přeji vám mnoho hezkých zážitků, ať už s vašimi dětmi, nebo sami se sebou, s těmi dobrými hodnotami. Přichází Vánoce, tak tam je o těch hodnotách to velké pole a prostor k zamyšlení a abyste se sebou a se svým duševním bohatstvím zacházeli dobře a užitečně. Děkuju.